Tonight, Co je, vole? the smoke detonates in my head. Hammond advertises alcohol. Trošku jako... Tak dík, no. And May decides to leave the guns at home. Bum! Přátelé, je 17:45. Zítra jsme měli jet na Praděd. Vítejte u 3. dílu Airsportu. Půlnoční Express. Yeah. Mám paták poldy, už jim trhám přes 3 kraje. Zřejmě si nevšimli, že s Volhou nechytěj Volvo. Ruku mám z okýnka, jedu rychle, jsem totiž frajer. Nechytěj nic, jenom peleta nebo holínko. Ty kluci si neberou vůbec já potřebuji nový content na TFS kanál. Lístky a troje papírky, co mi dali v Bukurešti, 2 zhulený servítky. Pár drobných věcí, ale jinak čistý rejstřík. Za mnou se řídí, myslím policejní posádka. Reju 110 kočík, smrt jak boží hovárka. Za všechno může jedna malá zelená hromádka. Bacha, hlavně tady je džuzna, jo? Jako památka. Ten, kdo to všechno vidí, ten, kdo to všechno řídí. Katorej nesku, špinavý lovec lidí. Přitovem do bazoury. No a teď co? A držím pěknou kurva. Množství cigánek, sponzor tohoto pořadu. Moje letitá vola se drží po volku, takže honička jeho To je jako uzrála, volba. Turba, ale i tak umím na přání To je prdel ono, kurva. ale spíš jako nevím, kudy na to tu kucí Že si doma čekáš, že to dám, nebo že se mi Značka je dál. čas si to Tak bych klíďo šel tam, dostal si... na tebe šáhnu. Je jen otázkou času, co se tě Co na máci, pojď tudy. se na tvým palcu, jak to rodá. Jsem tady ruka zákona a hodlám si tě podat. Auto! Stíháš? Má pohodu. Ale to je dobrý. Hele, zase asi... Oni už jsou ve oknech. Tenhle okno, tady se kdo že? Tak je to tady, říkám si poslední slovo. Tak jde. Ty vole, takhle se ale od té fabriky... Já jsem měl nějakou dýmovnici, kterou jsem neměl používat, bouchla mi v ruce. Ale kouřat hlouky se může, že jo? Tak co, tak jen tam tudy máme. Petržové. Kontrolka bliká, dochází fuel. Pojde v pekle, nejdřív to vypadá. Kvůli tomu dneska nevydíral. Přijet jsem na koncert na malej trik. Drobný obnos, vole. Do autosalonu v Ledvince. Křeslo jak v Singapuru. Kolik tam teď dá na to na neskuj, táta? Což to mě umrazilo. Jo? No, taky máš za to nový auto dneska Fabi 1.0 MPI s plastovým volantem. Zárovní jezdil s tím akorát farář s lavičkama do kostela. Píči, vole. Ty vole, bacha, Studenej, pomotanej kolem stromu domu, pojede černou sanitkou a to k tomu atom po atomu. Volal bych posily, aby mi cestu zatarasili. Víš co, majáky, uniformy, kalašníkovi. Jenže vsadím se, že si ještě blbý nemluvně. A to nemluvě o tom, že dnes nejsem ve službě. Jen ze svý vlastní dobrý vůle si tu hraju na kopule. Nebo pro ně, jak cítneš, tak si A teď to trochu mám a letíš mimo asfalt. Ručka kontra otočka, v synchronu jak akvabely. 2-3 skoky kumita a máš po prdeli. Si deber, něco do si prdele, ztratil. to budu muset Ležíš tady v vystřihnout. poutech bahně a já ti chtěl jen vrátit potek. Páč dementně zvonil. Já ještě musím promazat kartu, vole. Ale... Co mi děláš jako... Proval. Když tam třeba nebudeš dávat záběry, jak si připalujete cigáro,